Tady! Evo! Běž, on mi to nádobí! Ježíš, za chvíli, tak nemůžu. Hned! Kam jdeš? Ven. Kam ven? Ježíš, ven prostě. S kým? S holkama. Do 8 budeš doma. Jsi upadla, ne? Ti flachnu jednu a nepůjdeš nikam, jako. Ježíš, Jitka taky může být doma ani do 10, prostě já matku, ne matku, stíhačku, jak jsi ty. Mě nezajímá žádná Jitka, mě zajímáš ty. A tak kolik budu doma? Do 8 budeš doma. No, dobře, čest. Fracku jeden. Čau. Byli jsme dneska s Blážou nakupovat. Já ti mám radost normálně. Podívej, co jsem si koupila. Máš čumět. Podívej. Dobře, ne? Dobře, ty. Mami, já už jdu teda, jo? Počkej. Klára, to máš ještě ovoce? Ježíš, vem si to, prosím tě, já nediskutuji, že jdu flachnout, víš, vem si to, na. Prosím tě, telefon máš? Jo. Krtaček všechno máš? Jo. Spodní prádlo? Jo. Ponožky? Všechno máš? Jo, fůj. No, prosím tě ještě, jak přijedeš, tak mi hned napiš, jo? Jo, dobré, vždu. Počkej. Napiš mi, jak přijedete a potom mi napiš ani vždycky večer, jo? Mi napiš. Jo, no, pa, no, pěš, no, čau. Ahoj, zlatíčko. Čau. Co ve škole? Nic. Jak nic? Ukaž žákovskou. Ježíš, nic. Ukaž žákovskou. Já rozdávali. Nekecej. Ukaž mi tu žákovskou, nebo ti ji prohledám, ten batoh. Poznáme to tvoje nic. Dělej. Trvá ti to. Můžu jít? Pět z matiky. Takže týden zákaz počítače. A neodmlouvat. BTF. Já ti dám BTF, upaluj se učit, nebo tě dostřínu. Proč zase zrovna počítač? Protože tě nic jiného nebaví. Tak nemůže ani na Face? Žádný Facebook, nic, učit se, až běžu si dědičky, tak potom můžeš přijít za mnou. Na Evi, to máš polívku? A druhé bude za chvíli. Nemám hlad. Ne, teď mě papi, musíš mít sílu a pořádně musíš nemám být. Nemám hlad. Ježíš, co ti zase je? To bys nepochopila. Mami? Mamko? Kolik? Ach jo, na. Jenom. Víc nemám. Dík, jsi nejlepší. Tak pa. Čau. Zlatíčko, vstávej, škola volá. Mě tak není mouku dobře dneska. Jak škrabe úplně v krku. Jenom abys mi udělal teplý čaj a radši přines teploměr. Na zlatíčko, tady to máš. Jo, díky. Tak co, zlatíčko? Jak to vypadá? Osm. No, tak radši dneska zůstaň doma, no.